No, až bude už taky. No. To je vlastně nějaký opožděný. Takhle to je jako rok. To je novinka, veď. Právě že ne. A s kým on běžel? Tak to ty nejrychlejší, ale... A staré, nemáš konkurenci? Jo. Ty už nemůžeš. A jo, je to fajn, má vlastně ty pěstky takhle to dolů, víš? Tak ona dokáže vytáhnout ten čumák. Oho, nakonec to sežere snídá. Hop. Asi ne, co? Ty to řekni popros, ale... Popros. Popros. Jo, popros. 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 Ty to nevíš. Zkus to na něm, to uměle, ale... Alza, popros. To je taková, že se stupala. Popros. Co je cirkuse? Cirkusáci. Máš doma cirkusáky? Mám cirkus, no já jsem říkala, že jsem dělala ten tanec, že jo, tak tady ty blbosti dělali, no. A ti mu prosím... Popros. No jo. Popros. Popros. Popros.